Bobek trávil své dětství na pražském Břevnově. Jeho otec Václav, 1901 až 1955, byl stavebním inženýrem a měl také hudební nadání. Hrál na piano a působil coby kapelník místní břevnovské kapely. Matka, Božena, zpívala například s kapelou svého manžela. Pavel Bobek měl o 5 let staršího bratra Václava a o 11 let mladší sestru Alenu. Ke zpěvu, ani ke hře na klavír, k níž ho rodiče přihlásili. Však malý Pavel zpočátku příliš vztah neměl. Bližší mu byla technika, a sice letectví a tramvaje. První pěvecké pokusy se odbývaly v betonovém bazénku na zahradě u domova, jenž se zakrýval dřevěným víkem. Malý Pavel si do bazénu vlezl, zakryl jej víkem a prospěvoval si. Domnívaje se přitom, že jej nikdo neslyší, roku 1952 začal studovat gymnázium na Hládkově. Pozdější gymnázium Jana Keplera, spolu s ním do této školy nastoupil jeho pozdější celoživotní přítel Jiří Lorán, se kterým se znali již od 6. třídy základní školy. Během školních let také společně muzicírovali. Když Bobek hrál na piano a zpíval a Lorán k tomu hrál na kytaru Gibsonku, vystupovali především se skladbami zachycenými z vysílání západoevropských rozhlasových stanic. K dalším jeho spolužákům patřil také architekt Jan Kaplický. Když byl Bobek ve 3. ročníku gymnázia, objevil se u jeho otce zhoubný nádor na mozku. Povedlo se jej sice úspěšně odoperovat, nicméně po operaci se otec již úplně nevzpamatoval a po roce a půl, v době, kdy se Pavel připravoval k maturitě, ve věku 53 let zemřel. Po úspěšně složené maturitě se všichni 3 kamarádi hlásili na vysokou školu, konkrétně na České vysoké učení technické v Praze, ČVUT, kde chtěli studovat architekturu. Bobek u zkoušek uspěl, ale Kaplický nikoliv. Během univerzitních studií vystupoval Bobek spolu se spolužákem Loránem na fakultních večírcích a předváděli spolu studentům písně nacvičené z poslechu zahraničních rozhlasových stanic. A právě 2 ze spolužákyní jej požádali, zda by se s nimi v roce 1957 nezúčastnil pěvecké soutěže Hledáme nové talenty. Bobek souhlasil, leč jak se ukázalo, dívky vše na Bobka nastražili, sami účast v soutěži neplánovali. Ale Bobka do soutěže bez jeho vědomí přihlásili a domluvili mu vystoupení s písní Singing the Blues od Guye Mitchella. Píseň v jeho podání sklidila úspěch a poslala jej do finálového kola této soutěže. Karel Krautgartner, jenž vedl kapelu, která Bobka na soutěži doprovázela, zpěváka chválil a plánoval, jak k písničce doplní český text a následně z ní objedou celé Československo. Protože však Bobek s překladem písně do češtiny nesouhlasil, neuskutečnil se ani výlet po celé republice, ani nebyl pozván na finále. Ze soutěže se vrátil zpět na fakultu a vystupoval v uskupení pojmenovaném FAPS, což byla zkratka od Orchestr fakulty architektury a pozemního stavitelství. Kapelu vedl Jiří Brabec, pozdější šéf country Beatu, a Bobek v ní zpíval a jeho kamarád Lorán hrál na kytaru. Během vysokoškolských studií koncertovali Bobek společně s Loránem prvně za honorář. V roce 1959 byli osloveni pracovníky divadla Paravan, již sídlilo v pozdější redutě, aby zpříjemňovali večery po představení hudbou v místním divadelním klubu. Vystupovali pod pojmenováním PAAAX a Bobek hrál na piano a zpíval. Vysokou školu úspěšně dokončil roku 1961 a získal akademický titul inženýr architekt, Ing. Arch. Po ní dostal umístěnku do Ústí nad Labem. Tam ovšem neodešel a přihlásil se k výstavbě pražského sídliště Petřiny. Na stavbě se seznámil s Petrem Spáleným, který tam také pracoval. Když se blížila zima roku 1961, rozhodl stavby vedoucí Petřin, že je Bobka na stavbu škoda a poslal ho sdružení Velkový Krmen, kde se setkal například s Miroslavem Černým či s Petrem Nárožným. Na přelomu let 1961 a 1962 absolvoval půlroční povinnou vojenskou službu.